Krásný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u bleskových zpráv. Dnes máme 9. června 2020 a vy uslyšíte zprávy ze studia Kladno. V první části se podíváme na koronavirový svět, poté přejdeme na informace od Boženky Whitingerové, tedy na východ, a pak se vrátíme a dvakrát se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Tak rovnýma nohama jsme skočili do koronavirového světa. Jak to vypadá u nás doma? U nás od začátku celé nepříjemné situace s koronavirem onemocnilo 9699 lidí. Bylo pozitivně testováno. Zemřelo 328 našich spoluobčanů a nemáme vůbec vyhráno v tom smyslu, jako že nic se neděje, protože za včerejší den přibylo 64 nových případů, což znamená, že COVID-19 je tady stále mezi námi a je potřeba zachovávat určité stále hygienické předpisy a hlavně zdravý rozum. Právě proto, když mluvím o zdravém rozumu, tak mě velice, velice překvapilo rozhodnutí, které udělal náš ministr zdravotnictví Adam Vojtěch, který oznámil novinky ohledně demonstrací. Omezení počtu účastníků se na ně nevztahuje. Dnes na Twitteru zveřejnil ministr zdravotnictví status, ve kterém informuje o tom, že demonstrací se může zúčastnit více lidí než jen 500. Výjimka se tak bude týkat dnešních protestů, které naplánoval spolek Milion chvilek pro demokracii. No tak, milí chvilkaři, dostavte se v co největším počtu, já vám to doporučuji, a víte co, i to, abyste se tam políbali, podávali si ručičky a hodně se bratřili, takže to vám přeji já, protože to je taková cesta k tomu, abyste si některé věci uvědomili, jako třeba jaký je žebříček skutečných lidských hodnot. A ještě zůstáváme u nás doma a podíváme se na zajímavý pohled od Radima Valenčíka, jak vlastně to vypadá s rouškami. Jak to s nima je? Vysvětlení je v roli více nákaz. Pokud se do vašeho organismu dostane jen jedna mutace kmene COVID-19, chová se umírněně, v uvozovkách spásá pastvinu hostitele pomalu, jaký velí evolučně stabilní strategie, kooperuje se soukmenovci. Nemoc nepropukne a nákaza se šíří velmi, velmi pomalu. Pokud se však do vašeho organismu dostane více mutací téhož kmene a soukmenovci si začínají konkurovat, je spuštěn doplněk evolučně stabilní strategie, přestanou se navzájem chovat kooperativně a spásají pastvinu, to je v terminologii hry tragédie společné pastviny, co nejrychleji. Nemoc propuká intenzivně a nákaza se šíří velmi rychle. Podmínkou více nákazy je ovšem to, aby byl člověk zasažen dostatečně velkou kapénkou, ve které je více nákaz současně. Proti velkým kapénkám i ta nejhorší rouška, šátek přes tvář či plexisklový štít chrání nejen tím, že je zachytí, ale i tím, že změní laminární proudění na turbulentní a připraví je o kinetickou energii, takže klesají k zemi mnohem rychleji. Právě ty velké, které nesou dávky více nákaz schopných uchytit se na sliznici či na povrchu potraviny, sklenice a podobně, ze kterého se přenesou dále. Je to tak prosté. Mimochodem, už o tom mluvila i paní doktorka Soňa Peková, která byla u nás ve studiu a právě o tom mluvila jako o sněhových koulích, které rouška zachytí. Opustíme domácí rybníček a podíváme se do světa. Jak to vypadá ve světě? Budeme soustředěni na těch 10 nejvíce postižených zemí. Mimochodem, celkový počet ve světě nakažených, tedy pozitivně testovaných, je 7 118 471 osoba. Možná, že jich je i víc. A zemřelo 406
522 lidí. To je skutečně velké číslo, zvláště v tom objemu těch pozitivně nakažených. A my se podíváme teda na tu první desítku. Jako vždy tam vévodí Spojené státy americké, kde je potvrzených případů 1 960 897 a zemřelo tam 110 990 lidí. Na druhém místě je Brazílie, kde je potvrzených případů 707 412 a zemřelo 37 134 osob. Na třetím místě stále se drží Rusko, kde je 476 043 pozitivně testovaných a zemřelo zde 5963 lidí. Na čtvrtém místě se umístila Velká Británie, má bramborovou medaili. Je tam 288 834 potvrzených případů a zemřelo zde 40 680 lidí. Dále máme na pátém místě Indii, kde je potvrzených případů 265 928 a zemřelo 7 473 lidí. Na šestém místě je Španělsko, tam je 241 717 potvrzených případů, zemřelo 27 136 lidí. Za Španělskem na sedmém místě je Itálie, kde je potvrzených případů 235 278 a zemřelo zde 33 964 lidí. Dále zde máme Peru. V Peru je 199 696 potvrzených případů a zemřelo zde 5 571 lidí. Na devátém místě se umístila Francie, kde je 191 313 pozitivně testovaných a zemřelo zde 29 212 lidí. Desátou příčku drží Německo, kde je 186 109 pozitivně testovaných a zemřelo zde 8 695 lidí. Za Německem je pak Irán, pak Turecko, Chile, Mexiko, Pákistán, Saúdská Arábie a tak dále a tak dále. Takže první desítku jsme si řekli, čísla tam stále stoupají hlavně ve Spojených státech. Doufejme, že se ty čísla zastaví a nebudou pokračovat dál. Konec konců ve Spojených státech mají tolik problémů, že by si to zasloužili. Takže my jdeme na další informace. Čeká na nás fotka od Boženky Weitingerové, která je z 8.6.2020, tedy z pondělí z nočních hodin. Ruské ministerstvo zahraničí vyzvalo USA, aby se zřekly použití síly vůči demonstrantům. Masové protesty v USA jasně ilustrují dvojí metr prosazovaný americkou administrativou. Ukrajinská moc se definitivně zapletla do svých lží o amerických biologických laboratořích. Od ministerstva zdravotnictví přišly dvě vzájemně se vylučující odpovědi. Vyvezli je z Ukrajiny a nechali je na holičkách, jak podvodníci podvádějí ukrajinské dělníky. Téměř 100 000 Ukrajinců v květnu vyjelo do Polska za výdělkem. Mnoho z nich bylo ale obětí podvodů. Muž, který od každého vybíral po 140 eurech za vyřízení formalit, utekl s penězi a už se nevrátil. V Londýně účastníci v uvozovkách Černého Majdanu zaútočili na jízdní policisty, jsou hlášeni zranění. Policie zadržela 29 demonstrantů za nejrůznější přestupky proti pořádku a trestné činy, včetně útoku na pracovníky záchranných služeb. Signál všem zrádcům, kam odjeli Skripalovi, ať je to jakkoliv, osud Skripalových by měl být mementem pro všechny, kdo se chystají zradit. V Luganské oblasti se taxikář ubránil zdivočelým ukrajinským vojákům a odzbrojil je. Vyplývá to z pravidelné zprávy o vojenské situaci v Luganské republice.
vědci zjistili, že jsou dvě cesty, jak si pomocí sprostého nadávání ulevit od bolesti. V první řadě nadávání odpoutá od bolesti pozornost a poté se začnou vyplavovat stresové hormony, které bolest utlumí. Sovětský lid nebo ruský národ už několik století se v mentálním kódu východních Slovanů perou ideový územně politický a kulturní etnicko-jazykový princip. Boje s ustupujícími jednotkami v Sýrii začala podivná vojenská operace, informoval o tom zdroj v syrské armádě. Pokouší se Lukašenko vydírat Moskvu, navzdory všem peripetím ve vzájemných vztazích je Bělorusko spolehlivým spojencem Ruska. Sýrie. Ozbrojenci na tureckém ovládané části Sýrie znásilňují a zabíjejí mladé dívky. Jednou z posledních obětí je 16-letá Melek. Její tělo se stopami brutálního znásilnění a násilné smrti bylo nalezeno 7. června. Zpráva o nové identitě a přestěhování otce a dcery Skripalových na Nový Zéland vzbuzuje pozornost. Mnozí se ptají, jak máme vědět, že údajné přestěhování a změna identity není jen maskovaná vražda nepohodlných svědků. Obejdeme se i bez Ukrajiny. Rusko obnovuje výrobu raket Rokot. Ministerstvo obrany a Chruničevovo centrum podepsali příslušnou dohodu. V americkém Seattlu vjel automobil do davu demonstrantů. Zprávy z USA v posledních několika dnech připomínají heslo Ještě více takového pekla. Protesty v USA skončí špatně pro všechny. Igor Dmitrijev, který opakovaně pobýval v nejžhavnějších místech protestů, komentuje události v USA. Britský poslanec obvinil Německo ze zrady kvůli ruskému plynu. Daniel Kavčinsky obvinil Německo ze zrady Evropy kvůli spolupráci s Ruskem na projektu Severní proud 2. Londýnská policie ustupuje pod tlakem davu, je zraněn policejní důstojník. Připomeňme, že 6. a 7. června se konala takzvaná druhá vlna. Počty úmrtí začínají v Rusku klesat. Aktuální denní počet úmrtí je nejnižší za poslední 2 týdny v souvislosti s nákazami COVID-19. Zločinec střílející v Moskvě z okna zemřel na následky zranění, která utrpěl při zatýkání. Muž kladl odpor členům ruské gardy a byl zraněn v průběhu útoku na byt, z jehož okna střílel. Pacienti, kteří překonali COVID-19, potřebují dlouhodobé sledování a rehabilitaci, říká expert. U mnoha uzdravených pacientů zůstávají v organismu velmi těžká poškození a je nutno je přinejmenším laboratorně sledovat. Rusko zahajuje turistickou sezónu, ve vládě informovali o perspektivách. Vláda slibuje spuštění čárterových letů na vnitrozemských turistických linkách, přičemž cestování se významně zlevní. Maduro vyjmenoval skutečné přátele Venezuely. Humanitární pomoc dostala země pouze od Ruska, Číny, Iránu a Kuby. Z Ameriky nepřišel ani dolar. Rusko otevírá hranice pro Rusy i cizince. Zatím jde o cesty za prací a studiem a také za účelem léčení či péče o příbuzné. Rusové se nevzdávají. Denis Pušilin se účastnil literárního dýchánku věnovaného Dni ruského jazyka. Náš boj, který začal v roce 2014, je úzce spjat s bojem za ruský jazyk, zdůraznil nejvyšší představitel Doněcké republiky. Masakr u Kyjeva. Vraha nevzali na psychiatrickou kliniku, protože příbuzní neměli dost peněz. Matka psychicky nemocného muže, která přežila jen díky přikrývce, informovala o okolnostech zločinu.
Moskva ruší režim sebeizolace už od zítřka, tedy 9. června úřady hlavního města ruší režim sebeizolace a propustkový režim. Příslušníci batalionu Ajdar stříleli na příslušníky ukrajinské armády na kontrolním stanovišti. Jen za uplynulý měsíc své volně opustilo několik desítek ukrajinských vojáků své jednotky, někdy i po celých skupinách. Odborníci informovali o nebezpečnosti dezinfekcí. Mnoho lidí nesprávně používá dezinfekční prostředky a škodí tím svému zdraví. Forbes spočítal, kolik času by potřebovaly ruské tanky na okupaci Pobaltí. Stačilo by 60 hodin, aby tanky stály před Tallinem a Rigou. Tato rychlá reakce by nechávala pro NATO jen omezený počet variant pro reakci, navíc jednu horší než druhou, myslí si experti. Britský ropný gigant BP chystá masové propouštění pracovníků, plánuje se propuštění až 10 000 lidí. Koronavirus a rozvoj obnovitelné energetiky zasadili tvrdý úder společnosti. Američané jsou přesvědčeni, že země se vymkla kontrole. Myslí si to 80% dotázaných. Průzkum byl prováděn v podmínkách pandemie a masových protestů kvůli smrti Afroameričana George Floyda v Minneapolis. Moskva je podle agentury Ernst & Young nejlepší megapolí na světě. Nechala za sebou Hongkong, Sydney a Londýn. Hlavním kritériem byla účinnost protikrizových opatření a pomoci pro velké i malé podnikatele. Ruské dělostřelectvo pomocí palby z děl likvidovalo požár na ropovodu. S filigránskou přesností ustřelili hořící armaturu v noci a z minimální vzdálenosti 180 metrů. USA odmítly odtajnit informace o v uvozovkách odpálení rakety na MH17. Dnes začal druhý blok slyšení případu sestřelení malajského Boeingu. Ze situace v USA jsou jen dvě cesty, říká Dmitrij Štěšin. Válka, která opět sjednotí černé a bílé, nebo jasné rozdělení a důsledné rozlišování států na jižní a severní. Vy vůbec neotevírejte pusu. Obamova spolupracovnice se pustila do Ruska, ale velmi rychle byla umravněna. Samantha Power prohlásila, že Rusko nemá právo dávat jakékoliv rady Spojeným státům ohledně dodržování lidských práv. Snesla se na ní sprcha rozhořčených reakcí. V angličtině je jedno užitečné úsloví. Ochutnejte svou vlastní medicínu. Být Američanem, cudně bych mlčel. Vaše v uvozovkách veliká země je založena na nejrozsáhlejší genocidě a etnické čistce v historii lidstva. Jak si vůbec můžete dovolit tak odporná zrůda jako vy otevírat hubu v takové otázce po všech těch obludných zvěrstech, jako financování teroristických uskupení v poslední době na Ukrajině a v Sýrii? Nizozemská prokuratura vyjmenovala verze katastrofy Boeingu MH17 v Donbasu. Výbuch na palubě, útok vojenského letadla, využití různých protivzdušných raketových komplexů. Světová banka předpovídá rekordní pád světové ekonomiky o 5,2%. Dopad nebude u všech ekonomik stejný. Zelenský chce schválit zákon o první dámě země. Prezident Ukrajiny chce iniciovat zákon, který by upravoval postavení první dámy v zemi. Světová zdravotnická organizace oznámila zhoršení celkové situace s koronavirem ve světě. Bakteriologické laboratoře USA ohrožují Evropu. Bakteriologické laboratoře na Ukrajině jsou vředem na tváři Ukrajiny.
Úřady afrického státu Ghana navrhly všem Afroameričanům, aby se vrátili z USA do Afriky, vyjádřili připravenost přijmout každého etnického Afričana, který se rozhodne utéci před projevy amerického rasismu. Byly vyjmenovány priority NATO do roku 2030. Detaily zveřejnil generální tajemník NATO Jens Stoltenberg na videokonferenci. Za účelem boje s rasismem bude z prohlížeče Google Chrome odstraněná v uvozovkách černá a bílá listina. Maria Zacharová odpověděla na obvinění Ruska z podílu na černém Majdanu v USA. Jak poznamenala, Rusko opakovaně vyzývalo USA, aby se starali o své vlastní věci, než začnou poučovat všechny ostatní. Francouzským policistům zakázali dusit zadržené. Ve Francii zakázali policistům používání postupu neutralizace zadržených pomocí techniky držení za krk. Nevděk, šéf Roskosmosu Dmitrij Rogozin se ohradil proti vtipům a posměškům ze strany USA po úspěšném startu Crew Dragon. Úspěch šéfa SpaceX nějak nesnižuje zásluhy ruské kosmonautiky. Lídři demokratů v USA poklekli na počest recidivisty. Na kolenou vydrželi celých 8 minut a 46 sekund, což je doba, po kterou policista klečel na recidivistově krku. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva ze svodky od Boženky Weitingerové, která čerpá ze zdroje rusvesna.su, a my se posuneme dále na politický kolotoč doktora Ivana Davida, kde se dvakrát, tedy ve dvou komentářích, podíváme do světa. Inspirovali se Poláci u Turků, která utábořit své vojáky na cizím území, a naše ministerstvo zahraničí v tom nevidí problém? Navazuje snad Polsko na neblahou historii před druhou světovou válkou? Citace z Facebooku včetně komentáře. Co se to děje na naší hranici? Jde o prostor Pelhřimovi na Osoblažsku. Před rokem 1742 šlo o jednu obec jménem Pilgersdorf. Tu v uvozovkách polskou, tedy pruskou část, prosrala Marie Terezie. Dnes je na polské straně za říčkou Hrozová obec Pielgrzymów. Prostor Pelhřimovi, tedy zaniklá obec se zachovaným kostelem a kaplím, je na české straně. A o tento prostor se jedná, konkrétně o cestu k Panské kapli, zpráva regionálního deníku z 6. června tohoto roku. Nejdřív polští vojáci střežili uzavřené hranice jen z polského břehu, ale pak se z polských Pielgrzymów přesunuli přes most do českých Pelhřimov. Na českém břehu si zřídili checkpoint s ohništěm přímo před kaplí, pak českým občanům zakázali vstup. Tohle je dost nehorázná věc sama o sobě. Člověk by čekal, že se do věci vloží naše ministerstvo zahraničí, a to se taky stalo na první pohled, ale jen na první pohled se zdá, že už je vše OK. Situaci v Pelhřimovech už s Varšavou řešilo ministerstvo zahraničí i ministerstvo vnitra. Došlo k nedorozumění na polské straně. Kaple je již přístupná, konstatovala Hana Malá z tiskového odboru ministerstva vnitra. Jenže pak sdělení pokračuje a tady zůstává rozum stát. Pelhřimovská kaple je sice na požádání přístupná, ale dál zůstává součástí checkpointu polské armády. Polští vojáci se samopaly dál rozhodují například o tom, co se v okolí kaple smí fotit a co ne. No, mám tomu rozumět tak, že naše ministerstvo zahraničí bez protestu akceptovalo pohyb polských ozbrojených sil na našem území? Co je tohle za lumpárnu, se ptám. Ano, a já se přidávám, protože je to lumpárna, a řekla bych, že naše úřady nejsou zřejmě kompetentní k tomu, aby něco řešili. No, není náhodou na místě nějaký change? A máme tady další komentář od
doktora Ivana Davida. MIGI 29 a SU 24 zastavili postup turecké armády v Libyi. Libyjské město Sirte, které je bránou k druhým největším ropným zásobám v zemi, leží v troskách. Fronta se přes něj včera přehnala po čtvrté během 3 dnů. Včera na oblohu nastoupily stíhačky MiG-29 a nadzvukové bombardéry SU-24, které podle libanonské agentury Al-Masdar z města v uvozovkách vybombardovaly turecké jednotky. Sirte dobyly oddíly tureckého expedičního sboru v noci ze soboty na neděli. V neděli Turky a džihadistické milice ze skupin združených do v uvozovkách vlády Národní schody GNA, jejímž jménem jedná samozvaný premiér Fais al-Sarraj, z centra města vytlačila protiofenzíva libyjské národní armády, tedy LNA, které velí polní maršál Khalifa Haftar. Turci centrum města následně rozstříleli kobercovým bombardováním ze samohybných houfnic ráže 155 mm. V neděli večer začali znovu obsazovat trosky města. Postup turecké armády a Sarrajových džihadistů zastavili nadzvukové letouny ruské výroby. Zatím není jasné, kdo včera seděl v jejich kokpitech. MIGI i Suchoje mělo před válkou ve výzbroji libyjské letectvo. Několik let se však tyto stroje na libyjské obloze neobjevovaly. Během dlouhé války, kterou v roce 2011 zahájilo bombardování Libye letadly NATO, byla většina strojů poškozena. Libanonská agentura přinesla během víkendu informace o dodávkách MIGU 29 ze Sýrie. Rusko je dodalo syrské arabské armádě, která je věrná prezidentu Bašáru Asádovi, sadu těchto strojů v nejnovější verzi. Starší stíhačky měla Sýrie postoupit LNA. Několik Twitterových účtů zaznamenalo jejich přesun ze Sýrie do Libye. Přesunu výkonných stíhaček, jež umí plnit i úkoly podpory pozemních vojsk, se během víkendu vyjádřil i mluvčí NATO, který jej označil za hrozbu pro stabilitu Libye. Jak si se přitom zřejmě opomněl informovat o tom, jak armáda člena NATO, tedy Turecka, a v této době z těžkých děl ostřelovala civilisty v Sirtě. Během pondělí Haftarův štáb oznámil i sestřelení tureckých dronů opět s pomocí protiletadlového ruského komplexu výroby Pancir S-1. Obě informace nasvědčují tomu, že Rusko minimálně obnovilo zbrojní dodávky Haftarově armádě. Řecký server pronews.gr naznačil, že leteckých útoků na turecký expediční sbor v Sirtě se mohly účastnit přímo Rusové. Letecký úder, který opět změnil poměr sil na libyjské frontě, přirovnal k nasazení ruského letectva v Sýrii v roce 2015. Necelých 30 kilometrů východně od Sirty je letecká základna Al-Joufra. Polní maršál Khalifa Haftar jednal opakovaně s ruskými vojenskými představiteli o možnosti jejího pronájmu ruské armádě a letectvu. Tolik tedy to druhé zatočení s doktorem Ivanem Davidem. A zároveň je to poslední informace z bleskových zpráv. Vážení milí posluchači, ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.